Takže čau, já vás zdravím u mýho prvního vlogu. Já už mám nějaký natočený, ale nebudu je dávat na YouTube. Já ještě nevím, protože oni jsou takový blbý, víte. Ale jestli jste už viděli, jak před pár hoďkama jsme s Gangerem dali náš před pár hoďkama jsme s Gangerem dali na náš, na můj channel jsme dali náš vlog. Víte, já jsem si založil nový channel, kde budu dávat jenom vlogy a mám ještě jeden, tam budu dávat jako hry, co natáčím a informačky. No a tak, no a tak to jsem vám chtěl říct, takže já nevím, no, co budeme dělat. Co budu dělat? Budeme, takhle, já to řeknu takhle. Budeme natáčet s Gangerem a s Ganimérem. Budeme natáčet, budeme natáčet Minecraft. Já budu natáčet i sám budu natáčet Minecraft, GTA San Andreas single, potom GTA 4 budu natáčet, Liberty Citko, no a tak já jsem tady něco chtěl ukázat. Mám tady Fantu, můžete vidět, lesní plody, takže nečum, no a tak já nevím, no a tak co ještě říct. Viděl jste někdo Peťana Gamese? Já jsem mu jeho favorit. Ne. Jako mě dobrý kámoš. Takže to bude asi z tohle videa vše. No. Nejmenujte se teda. Nic. Tak čau.